No. To už bude... To je Jarda, ne? Myslím. S 20 je připraven Petr Berma. Ne, tak to je okay, zole. Tohle byl dobrý nářez. Brácha. To bylo hodně dobře. Ne, teďka. Ale budeme taky fajčit. Ale to bude, jo. Tady to bylo zlepšení času s 5. Pavel Hrnčíř na Hayabuše. Ten měl 3. nejlepší čas. Tak uvidíme. Uvidíme, jestli se zlepší. Zlepšení tam je. 6,628, měl 6,636. Není to nejlepší, ale... Tak tohle je Jarda Špaček s nejlepším časem v tréninku, 6,510. Tohle bude nejlepší jízda. Jarda jde do toho. Uvidíme. Jak to vypadá? Tak 6,527, je to horší. Že je to taková čistota i v tom startu lepší. S číslem 20 Petr Berma, takže tady máme zatím druhýho nejlepšího. Pětka. Pavel Hrnčíř, 3. nejlepší. Hayabusa se postavila taky, no. A už Jarda Špačku. Takže přátelé, tady máme zatím 2 nejrychlejší časy pořád Jarda Špačku, tak uvidíme, jestli se ještě zlepší. Tady se to musím nepovedlo. Hrnčíř s Hayabusou Suzuki, nejlepší čas 6,628. Na druhém místě s 20 Petr Bermák, Suzuki GXR 1000, 6,564 nejlepší čas. A na prvním místě náš dlouholetý účastník Jarda Špaček, startovní číslo 9, Suzuki GXR 1000 s časem 6,527 tisícin vteřiny. Jinak vám musím říct, že díky tomu, že se teďka byla teďka velká prodleva mezi závodama, třeba tady u nás, tak řada jezdců stroje prodala a nejvíc to je znát tedy na těch dragstrech, kde skutečně teď jsou v provozu pouze tyto dva, co dneska tady startovali. A prosím, aby jsme jim zatleskali, páč podali obrovské výkony tady. Tak další